Takže čau lidi, já jsem Ondra a vítám vás u dalšího videa. Dneska tady budu hrát Hide and Seek, jak si můžete všimnout už. A já tady budu asi muset počkat, no já se vám ozvu, až se to načte. Zatím čau. Takže lidi, už budeme hrát. Teď si vytáčíme, v jaké mapě budeme hrát. Takže v kuchyni budem hrát a teďka se hlasuje, kdo bude hledat. Takže já to nebudu. To je štěstí, takže budeme se schovávat. V tomhle tomu můžeme dělat takový zvuky, že tam řekneme bye. A jdem na to. Takže já se lidi schovám někam sem. Pod skříň. A dáme jim zvuk. Doufám, že lidi takhle nebudu tady ještě vidět ještě ty 2 minuty. Ne. Ach jo, já jsem prohrál. Ne. Ach jo. Jeden schovaný v šuplíku. Co? V rohu jsou 2 sestry asi. Co to je? Taky ho honí ten stejný. To mu utekl. Tohle jsem chtěl lidi přesně ukázat já. A mi tady nevyšlo a mě potom to zabilo. No a nebo chytil. Co? To jsou dobrý. Dostali se tam. To je hledač.
skoro všichni jsou na stejném místě. Ještě 40 sekund, lidi. Jo a lidi, kdybyste chtěli ještě takový díly, tak dejte aspoň 5 lajků a do komentářů určitě pište, co chcete, jestli parkour v Robloxu nebo Granny a tak dále. Můžete psát. A už jenom 10 sekund. Takže lidi, teďka doufám, že ho budu hledat. Takže zase v kuchyni, myslím, že to bylo. Takže nehledám. Což je takový trošku blbý. Můžeme jít na to. Kdyby zatím lidi mohlo zůstat. Bye. Takže lidi, doufám, že tohle je dobrá schovka, protože já si tomu moc nevěřím. Já se vám ozvu, až se bude něco dít. Takže lidi, už semka někdo jde? Lidi, ou. Mary, potom. Ta holka si mě nevšimla. Lidi, viděli jste to? To není možný. Bye. To není možný, že ta holka si mě nevšimla. Oh, tak tohle je fakt dobrý. Tohle se mně fakt líbí, takže já se vám ozvu. Mě už to tady moc nebaví. Tam je ta holka. Marli, pojď sem. Moc lidi omlouvám. Mám tady psa. Takže tady vrčí, takže asi už jsem vyhrál. Bye. Ještě minutu. Bye. To risknu. Kde je ta holka? Bye. Bye. Lidi, vypadá to, že už jsem asi vyhrál. Tam je ta holka, lidi. Budu teď dělat zvuky, aby se mě... Bye. Tak jsem lidi vyhrál, konečně. Tohle je lidi úspěch. Já dám lidi ještě jednu hru.
A pak už bude konec. Já teďka doufám, že budu hledat, prosím. Já zase nehledám. Třeba příště. U příštího videa. Si jim tady dáte lajky. Oh. Bye. Lidi, já se chci lidi dostat na tu krabicu. Ne. Jo, jsem tam lidi. Ne. Tam ještě rychle vyskočím. Ne, já to kašlu lidi. Jel jsem. Zkusím ještě jednou. Lidi, jsem tady. A já se vám ozvu, co něco bude dít. Takže lidi, mě to tady tak nudí, tak já bych si zkusil parkour. A tam už se nedoskočím. Jo, tak tady bych zůstal. O, lidi, dívejte se, jak skáče. Byle, on tam byl, a tam je asi žebřík. Každopádně nikdo po nás nejde. Což je dobrý, protože už jen 40 sekund. Bye. Teď budu dělat zvuky. Takže lidi, tohle by lidi bylo všechno pro tohle video. Doufám, že se vám líbilo, jestli dáte 3 lajky. Tak zítra natočím třeba parkour. No. A já doufám, že se vám video líbilo. Pokud nedáte lajky a čau do příštího videa.